řeknu, že milí přátelé, milujte život Boha. Bůh je všude. Lidé jsou boží děti. Člověk je stvoření lásky. Co je stvořeno v lásce, může žít pouze v lásce. Láska je Bůh. Bez lásky není život. Co je člověk? Boží stvoření. Milujte život Boha. Bůh je všude. Bůh je život. Bez Boha neexistuje život. Neboť Bůh je život sám. Přátelé, moc vás zdravím. Chtěl bych po čase natočit krátké video a říct vám pár slov. Jsem tady nad pradávnou Chotěboří historickou a tady nad ní je krásná kaplička svaté Anny. My jsme tady byli s Gošárníky při nedávné Gošárně na výletě. A byl to docela silný zážitek. A já vám pak k té kaplice něco řeknu, ale přiznám se, že i ona a to posvátné uvnitř byly součástí mé inspirace pro tu kapličku dole na pozemku u mě. Čímž dávám velké poděkování vám, kteří jste viděli video, a kteří jste zareagovali a poslali jste na kapličku, na stavbu příspěvek. My na tom začínáme dělat, teď se tam dole zpevňuje půda a bude to na dlouhé lokte, ale moc se na to těším, protože tyhle ty sakrální stavby prostě, já to vnímám jako takové energetické body, takové malé pyramidy. Každý kostel, kapli, menhir, mohylu, ve světlo slunce, který pomáhá stahovat božskou energii a propojuje energii Matky Země s energií nebes, kosmu. Takže šel jsem tak spontánně teď v sobotu dopoledne na procházku, a říkal jsem si, že vás pozdravím a že vám velice poděkuju za reakci krásnou na to mé spontánní video dole ze zahrady. Kdo jste neviděl, podívejte se. Pak ještě něco řeknu o blížící se Gošárně, teďko červnové. Je to nově přidaný termín a chci vás velice pozvat. Ale ještě k téhleté kapličce. Představte si, přátelé, že její vznik provází legenda, že místní Zeman měl jediného chlapce, který se zatoulal v lesích kolem Chotěboře, které byly plné divoké zvěře. A chotěbořští se vydali ho hledat, ale nenašli ho. A už byl chlapec pokládán za mrtvého.
Ale třetí noc měla zjevení. Půjdu po směru hodinových ručiček kolem kaple, tak jako jsem chodil v Bodgaji kolem chrámu Budhova osvícení, neboť je to vždy jeden jediný aha efekt. Bože, existuješ. Duchovní bytosti, existujete. Já vím, že Budha pak říkal, že Bůh není. On to jenom nechtěl lidem komplikovat, aby se lépe vyvázali z kola dharmy. Ale samozřejmě, že existuje všeřídící inteligence. A to já si připomínám spolu s váma. Takhle jsem chodil v severoindické Bodgaji a takhle vždycky obcházím ta posvátná místa. No ale co se stalo? Ten příběh třetí noc pokračoval snem, kdy se mamince, chlapce zjevila krásná paní, svatá Anna, zdála se jí ve snu a řekla jí přesně, na kterém místě mají chlapce hledat. Oni sem pak šli druhý den a tady ho našli ve velmi zbědovaném stavu, avšak živého. A následující noci, představte si, se zase zjevila svatá Anna, maminka Panny Marie, a řekla, musíte ho vyléčit a ukážu vám jiný místo. A tady nedaleko jim ukázala studánku s uzdravující vodou, kteráž to způsobila chlapcovo uzdravení. A Zeman pak dal vystavět malinkou kapličku, malou, otevřenou, na počest, na památku, na tom místě, tady. A ta kaplička pak vzala časem za své a kolem roku 1900 se chotěbořští měšťané domluvili, že ji obnoví novoklasicistním stylu. A udělali rozpočet na 3 500 korun. Ale místní řemeslníci řekli, že to udělají zdarma. Tak se platil jenom materiál, který vyšel na 1700 korun v roce 1901. On to byl tehdy relativně vysoký obnos. A po roce, v roce 1902, kapličku dokončili. A církev ji nechala vysvětit. Byly tady poutní, jak se to říká, poutě, anenská pouť. A krásné bylo, tam jezdí nějaký chlapec na terénní motorce a túruje to. Dobře mu tak. Krásné na tom je, že se tady vystavila alej, jednořada alej líp, kterým teď je vlastně 80-100 let a vede to dál potom jakoby k Železným horám. Já vám ukážu tu kapličku, jak vypadala nejprve. Tohle byla ta stará kaple a tohle vlastně už je ta kaple dokončená v roce 1902, kterou my teď takhle vidíme. Přátelé, miluju tyto kouty v české krajině. Miluju je kdekoliv na světě. A cítím, jak mne uzdravují. Mou citlivou a často i trošku bolavou duši, neboť bolest je průvodcem citlivosti. Přátelé, a pak bych vás chtěl moc pozvat na Černovou gošárnu. My jsme ten termín přidali,
To je normálně tady nějaký safari, tyhle. Přátelé, protože tam jezdil ten motorkář, tak jsem se šel tady dolů, do údolí řeky Doubravky, abych pro vás namluvil pozvánku na červnovou gošárnu. Ale protože tady je krásná a zase úplně odlišná atmosféra, tak já to namluvím do samostatného videa. Takže pro teď vám děkuju. A ten příběh o tom zázračném vyléčení jsem vyprávěl proto, protože dějiny jsou plné takových případů. Ať už to bylo přičiněním svatých, anebo přičiněním živých. Já neustále poslouchám Bruno Gröninga z toho kanálu Jan Jan. Ne, Igore, nepřeháněj. Jsou okamžiky, kdy to neposloucháš. Toaleta, spánek, jídlo. Takže bude lépe řečeno, velmi často teď poslouchám Bruno Gröninga. A tam je jako neuvěřitelná inspirace. Já vám dám tady do komentářů a do popisky videa pár odkazů, abyste nabrali sílu, abyste si připomněli, co v srdci srdcem stejně víme, cítíme. Takže přátelé, děkuju vám, že jsme takhle chviličku pobyli. A já ještě udělám samostatnou pozvánku. Podívejte se a vysvětlím, proč má smysl se setkávat a proč jsme přidali červnovou gošárnu. Děkuju. Milujte život Boha. Bůh je všude. Bůh je život. Bez Boha neexistuje život. Neboť Bůh je život sám. Přírodu, zvířata, sebe a lidi jsem viděl jako božská stvoření. Božská stvoření na této zemi. A také jsem je jako božská vnímal. Přitom jsem dostal tuto myšlenku. Bůh. A říkal jsem si sám pro sebe, Bože, jak je to u tebe dobré. Neboť všude, kde je život, tam je Bůh. Kde je hodně života, tam je Bůh o to víc, tam to působí. Kde je málo, tam to nemůže působit, tam to nemá sílu se prosadit. Ach, vy jste hledali Boha? No, jak jste si Boha představovali? Musí se ukázat tak, jak to chcete, v takové podobě, v takové formě? Pokud nosíte Boha v sobě, pokud nosíte Boha v srdci, pak víte, kdo Bůh je a víte také, jaký Bůh je. Potom se budete těšit z toho všeho, co tady pro vás Bůh stvořil. Vždyť Bůh je život. Miluj život Boha. Bůh je všude, ale využij ho také a nepromarni jej. Každý je strůjcem svého štěstí. A každý člověk má život nejen v sobě, ale i kolem sebe. A to mít ho kolem sebe přece znamená, že má kolem sebe Boha. Jen je třeba, aby život přijal do sebe, to jest do svého těla. Jděte touto cestou, potom dojdete více k poznání. Potom budete moci Boha rozpoznat,
naučit se ho rozpoznat. Potom se o tom přesvědčíte. A on je přece opravdu všude. Je tady v Jižní Americe, je tady ve Francii, je tady tam, je tady, je všude. Poprávu tady říkám, jak už jsem to říkal, co jen nemohu říkat dostatečně často, milujte život Boha. Bůh je všude. Tedy přátelé, v tom je obsaženo všechno. Náš skutečný hostitel na této zemi je Bůh. A je to jeho země, je to jeho právo. A my se musíme řídit podle svého hostitele. A my se také podle toho chováme. A svému hostiteli dáváme najevo vděčnost. On je náš otec, stvořitel naší země. Dal lidem úkol se slovy, milujte se a množte se. Stvořil zemi jako ráj a lidstvo jí má udržovat v pořádku. A když to božské zažijeme, to božské v sobě přijmeme, potom se budeme cítit dobře, pak budeme volní. Potom budeme žít tak, jak tady Bůh život určil. Bůh vlastní všechno, co člověk potřebuje. To člověk možná zapomněl. Dospějete krok za krokem k poznání, že i vy jste božské stvoření. A vy to prostě vyřídíte jedním slovem a řeknete, já jsem také božský, ve mně, v mém těle je život, kolem mého těla je život. Dnes už vím, co mi toto slovo život říká. Život je Bůh. Kdo tedy v sobě nosí hodně života, má v sobě hodně dobrého, božského. Kdo se osvobodí od zla, ten má Boha v srdci. A Bůh se ho dotkne a sám ho povede k tomu všemu a dá mu veškerou způsobilost ke všemu, co tady pro sebe a pro všechny své bližní má za úkol vykonat. Tak jak jste přišli s největší důvěrou za mnou, tak můžete s největší důvěrou opět jít dál svou životní cestou. S důvěrou ke mně a s vírou v našeho Pána Boha. Neboť On nám dal život a my jsme vůči němu zodpovědni za to, abychom svůj život udržovali. Když se někdy někde dostanete do tísně, tak je to vždycky tak, že voláte Pána Boha, kterého také nikdy nesmíte vynechat. Ano, milí přátelé, kdyby jen člověk nyní věděl všechno, jak ho Bůh zabezpečil, co pro nás Bůh všechno udělal, zbývá pouze jedna otázka. Co vy jste udělali pro Boha? Kdo miluje lidi, miluje Boha. Nuže, milí přátelé, milujte život Boha. Bůh je všude. Lidé jsou Boží děti. Člověk je stvoření lásky. Co je stvořeno v lásce, může žít pouze v lásce. Láska je Bůh. Bez lásky není život. Co je člověk?
boží stvoření. Člověk se stává z ducha, duše a těla. Člověkem je proto, že mu Bůh propůjčil pozemské tělo. Tady má člověk sám veliký úkol. Starat se pouze o blaho svého těla. Blaho nespočívá pouze v tom, že své tělo živí božskými plody, ale že v těle zůstane zachován pořádek tak, jak jej Bůh stvořil. Vše, co Bůh stvořil, je božské. Každý člověk i tato těla, která Bůh stvořil, jsou a zůstanou božskými. Jsou a zůstanou božskými i tehdy, když jsou napadena zlem a zlem i vedena. Potom jde jen o jedno, o to čistě boží, co přece v člověku tkví, a to je duše. Neboť přes duši má člověk boží příjem. Může přijímat boží vysílání. Když člověk sám, který je přece ve skutečnosti, popravdě pouze duch, žije podle vůle zla, tak se duše uzavře a člověk ztratí spojení s Bohem. A pak je z něj bezbožný člověk. A tuto duši chceme přivést zpět k otevření se Bohu. Božští jste tak daleko, že to nemůže nikdo vyvrátit, to nemůže nikdo popřít. Ba naopak, ani označit za nepravdivé, tak to prostě je. Jste a zůstanete božskými. Jednou to pro vás musí být jasné, že vy, že každý je božím stvořením. A že každý z vás a tolik našich bližních máme to dobré, to boží zapotřebí. Jsem tady a chci vám všem pomoci. Vy všichni byste měli být zdraví. Vy všichni byste měli být lidmi. Vy všichni byste k sobě měli být dobří. Neboť konec konců jsme všichni pouze děti Boha.